Jako nechodím, ale chodím si občas zaběhat, no, ale abych schodil ty kila, který jsem nabral přes ten koronavirus. Každopádně to bylo nádherný, bylo to skvělý. Míro, já si myslím, že to přebereš asi ty za kapelu, ne? Co říkáš? Třeba jo. Máš rád sladký? Já přiberu zase 2 kila zpátky, tak. Výborně. Kluci, já se jenom zeptám, nebo Mirku, zeptám se tebe, za kluky. Myslím, že bychom ještě mohli dát jednu třeba. Jak to máme? Já si myslím, že určitě jo. Tady máme skvělý publikum v Rudimi a v okolí ve východních Čechách, takže věřím, že bychom je ještě mohli trošku navodit. Potom si dáme pauzu a pak bude, hele, nezlob se, já jsem nenašel triko Turbo, ale Koda, člověče. Koda! Já mám Koda, to nevadí, ne? A trošku si nás nasral teda. Ale to nevadí, to je dobrý, to je dobrý. Tak Miro, my ti dáme ještě čas, prostor. A dej si to ještě. No, ale tím dortem si to vyžehl, takže... Turbo! No, každopádně ještě jednou děkujeme, byli jste fantastický. Na vás uvám já, Petr Šťastný. We'll be right back.
vám vzpomínejte. A takhle až do konce.